pipinky a pipiňáky, tady zdraví ještě Queen of Pipi. Já jsem si říkala, co to je klima nám tady bude hučet. No, jednohlasně jste si v minulém videu odhlasovali C, Pipi Tour, jak jsem se nevyšla s věcma do karavanu, Nelinka se trošku nám tady uklidní, takže to máte mít, dneska bude Pipi Tour. Trošku se nám zatálo, takže to je takové jako nic moc světlo, tak si budeme asi muset přisvítit, protože to GoPro, když je šedo, tak je to takový jako ošklivý, zrnitý. Dneska to musíme zvládnout bez Balua, protože musel jít na pracovní schůzku. V Americe se moc na víkendy nehraje, takže prostě se musel zbalit a odjet. Takže to musíme zvládnout tady sami prostě opuštěný, aspoň můžeme to trošku rozprdět. No, konec kecání, jdem na to a... Tak, takže začneme v ložnici, začneme pěkně u skříní s oblečením, kde ještě to vypadá jako jakž takž dobře, kde jsem se jako ještě dobře vešla, pak budou už krizovější situace. Takže na mé půlce tady bydlím já, jo, tady to jde vidět, jo, jednorožec, tam bydlí Miňu. A mám tady, ukážu vám to takhle, počkej, si vás vezmu, no. Tady mám jednu skříňku, tak jsem tady jako si to oblečení jako tak naházela. Tam jsou takový jako žety, takový cvočky a vyjde se to na dva věšáčky. Ňuňu samozřejmě si tam, se jí tam leze více věšáčků, že jo. No, tady mám, jsem si gačky, počky nevidím na to. Tady mám spodňáky a tam úplně vzadu ponožky. A tady mám ještě pletení, co mám jako, co si pletu. Takže úplně jako myšmaš naházený hruza děs. No, pak tady mám tady ten šuplíček, ten vám ukážu taky. Ten vám ukážu. A to je jeden velký chaos. Původně to mělo být na cingrlátka a na moje šátečky, které úplně zbytostně tady miluju, zbožňuju. Už jsem jich trošku naskládala docela dost. Ale to jsou jako to fakt úplně ty šátečky, já fakt jako miluju. No. Ale prostě na cinkrátka to nevyšlo, protože prostě bordel, nemám jako co na to říct, no. Málo místa, nemám to kam dát, ale chci si to trošku ještě víc uspořádat, abych prostě, tady mám, hele, náušničky od jedné sledovatelky, mě se mi poslala takový sovičky, zdravím Bohunku, do videa. A takže bordel, no, tady foukátko, klasika, astmatici znají. Tady mám Farbyho od Balua k svátku, ještě před těma 7 rokama nebo jak dlouho. Takže tady mám prostě bordel, no. Bordel, to se ještě bude asi přeorganizovat, to se dozvíte v průběhu videa. No, každopádně teďka mi ještě říká jedna věc, co jsem vám chtěla říct. A to jsem vám chtěla říct to, že jsem si všimla, že ta grupa na pipinění se nám pěkně jakoby rozrostla, což je úplně super. A říkala jsem si, protože se blížíme k 10 000, což je úplně jako, víš co, úplně úžasný. Tak jsem si říkala, že mohlo být nějaký pipina, nebude chodit ven, pojď sem. No. Tak jsem si říkala, že za těch 10 000, se to nám proprděný, víš. Za těch 10 000 mohl být nějaký speciál a vy si napište, co byste za speciál chtěli. Co by vás třeba bavilo nebo tak, protože já absolutně jako by nemám páru. Takže pište do komentářů, jaký byste chtěli speciál za 10 000. Tady se nacházíme. Je to takový halabala, ale prostě pipinění je chaos, ňuňu je chaos. Takže i moje mluvení a všechno, ta prezentace je chaos. Takže na to si zvykněte, prostě chaos, anarchie. Balu vždycky říká, že když jakože v pořádku se vyzná každý blbec. Takže tak. No, tady máme. Tady jsem si naskládala veškerý rifličky, kraťásky, tady máme nové kraťásky. Pěkný jsou, že, Pipi, co na ně říkáš? Ukáž? No, no krásný, no hvězda. No, takže, počkej, já to poskládám. Dobrý, poskládám to někdy příště. No, takže tady mám rifličky, tady mám legíny, jakože různý. Tady mám na cvičení, které jsem ještě nepoužila, no. Takže to máme. Outfit na cvičení mám, jo? To jako jenom jako je důležitá informace, no. Tady máme další, to jsem taky já, teda okupuju tady tyhle ty skřínky. A tady mám věci na spaní, moje pyžámkové kalhoty, kterých se nikdy nevzdám. Tady jsem původně chtěla jako by si dávat tepláky, ale žádný nemám. Což znamená, že musíme přikoupit, že jo? To je jasný.
No, takže zatím je teplo, zatím tepláky nutně nepotřebuju, ale místečko tady samozřejmě máme. No, trička na spaní, ty jsem skrysila balu, aby ty co vyřadila, tak jsem mu je skrysila. No, tady to je taky moje skřínka. To taky jsem tady teda si jako zabrala já. Jako chudák Balu, ale hele, kdybyste chtěli Balu a litovat, tak já vás hned zarazím, protože Balu jakoby na ty hadry není, pro něho je prostě oblečení úplně jak když jako nic, pro něho to nic neznamená, rozumíš, on to nemá jak my, že potřebujeme prostě prostor, že toho prostě potřebujeme mrdy, on prostě má 3 trička, v těch chodí prostě furt, až to má vošoupaný, vošmedlaný, vošklivý, tak si koupí nový, neřeší to, takže my prostě, pro který je vlastně všechno, ten pipi svět, potřebujeme toho prostoru podstatně víc, no. Takže jenom jsem jako chtěla říct, že on jako není smutný, že nemá žádný prostor, nebojte. No. Tady máme další trička, tady mám jakoby delší věci, protože vedle vlastně tam byly košičky a tady jsem si dala vlastně jakoby delší věci, co mám jako tady ty habity a prostě šatičky a tak, no. Koukám jakoby na ty věci a nekoukám do kamery, takže natáčím vlastně úplně hovno. Tenhle šuplíček je Balua a ten otvírat nebudu, protože tam jsou jeho osobní věci a naše společné takové osobní věci, které jakoby nejsou vhodné pro tento content. Budu jak to mám říct. No, dostáváme se další, počkej, taky si posvítíme. Tak si neposvítíme. Počkej. Tak si posvítíme. No, dostáváme se do další skřínky a tu odprezentuju, protože to je skřínka Balua. Takže se nemusíte bát, že by Balu prostě, ještě to je rozdělaný, jo? Nemusíte se bát, že by Balu jako byl, přišel zkrátka. Tady je taková police, to ještě se bude dodělávat a tam bude mít ještě ňuňu, takový koutek svůj druhej. A tady má Balu, hele, kraťasí, spodňárky, no. Takže úplně jsem ho nevyšoupla, jako žádný strach, jo. No, co jsem ukázala dál? Co se týká pipinění, tak možná i kuchyně, počkej, hrožneme si. Což mi říká v kuchyni mi říká to, že jak jsem dělala na Liv More ty větrníky, abyste mi tam psali všichni, ať vám napíšu recept na ty větrníky, jenomže já jsem to dělala podle Vaňka. Jehož mám tady jakoby knížku a ten recept je strašně dlouhý. A tak by tam někdo psal a pak to psali i do streamu, jestli bych nenatočila video, jak jsem dělala větrníky. Tak, teď vám teda řeknu jednu věc. Pipínění je velice široký, sakra široký spektrum, takže my si ty větrníky tady klidně můžeme udělat, není to žádný problém, takže pište do komentáře, jak si větrníky změňuju, tak si tady upečeme prostě spolu větrníky, dáme si tomu vínečko a uděláme si to hezký. Takže kdo chce, fakt si napište, protože prostě pipínění je anarchie, my nemáme žádný content, prostě special, rozumíš, my prostě si tady můžeme dělat, co chceme, my si můžeme točit, co chceme a pipinění je cokoliv, prostě kosmetika, pipinění, vaření, prostě pečení, cokoliv, takže se nebojte, pište, pokud chcete prostě ty větrníky, není problém, vím, že se to bude hodit i holkám, co třeba žijou v Americe a třeba některé věci si musíme zaimprovizovat tady, protože ty suroviny nejsou úplně stejně jak v Česku, takže klidně si pište. Napište do komentáře, chci větrníky z ňuňu, nazdar. No, teď se dostáváme do tady do mé kanceláře. Což se úplně tak pipinění netýká, ale chtěla jsem vám jenom jakože ukázat takovej tady můj kouteček, co mám. Tady mám, hele, 7. července, dneska máme výročí s Baluem. No, 7 let a čtvrt. No, tady v kanceláři, hele, my to máme takový, no chtěla jsem říct uspořádaný, ale ono to moc nevypadá, že? Hele, kartáček tady na mě kouká. To je ten pověstný kartáček. No, hele, tady prostě máme takový, jakože oba dva takový krabičky. A do těch jsme si dali věci, protože ono, když se jezdí, tak to strašně pak lítá a všechno. Ostatně, co se týká jakoby věcí, zajištění, co tady máme, já ty andílky a věci kolem, to bude video na Live More, to uvidíte tam, jak to máme zajištění a jak to děláme a co s tím děláme. A jestli s tím vlastně vůbec něco děláme, tak uvidíte. Takže to tady mám na záložky speciální bedínku, tady mám na pleteníčka.
už se těším, až zase budu plíst holky. Fakt se na to těším, je to super relax. No, a teď se dostávám do takové komplikovanější zóny, kde už ten prostor mi jako velice začíná chybět, což je koupelna. Nazdar! No, ukážu vám, já tady tak jsou celá, nazdar, babi. No, tady tahle část ještě není tak hrozná, protože tady jako já té kosmetiky úplně moc, ježíš, počkej, mně se úplně dojebal šáteček, to asi musím spravit, vydrž. No tak už se zase hvězda, už je to dobrý, už to hvězda. No, tady to bylo docela v pohodě, protože já té kosmetiky nemám úplně moc, takže tady mám nahoře, a to jsem taky dostala od Bohunky, mi poslala z Česka Viktorku, moc děkuju. Tady mám na vlasy vlastně jakože ty masky a takový. Tady mám šampony, to mi ještě tady zbylo pomáje, tak jsem si koupila v Trader Joe's, protože jsem kompletně jsem teda obměnila vlasovou kosmetiku, koupala jsem si kvalitní šampony, samozřejmě ne za milion peněz, koupila jsem si tu masku, koupila jsem si styling na vlasy, taky bez chemie, netestovaný, koupila jsem si ten, kokosový olej, takže si to maštím, takže jsem to jakoby úplně obměnila a zatím to jakoby jako prostě nechci říct, že to má úplně nějaký zázračný účinky, ale jakoby je to znát strašně moc, nebudu lhát, že ne. Takže to jsem obměnila úplně. Mimochodem tady ta značka, nevím jak se to čte, Hask, je teda úplně úžasná, měla jsem od nich i masku, a kterou jsem vlastně posílala, jestli si pamatujete ten balíček s myškou, tak já jsem mi tam posílala tu masku právě, že od tyhle značky na vlasy, a ona mi psala, že ta maska byla úžasná, že ty vlasy potom úplně voněly a měly nějaký krásný a to, takže vám to doporučí určitě i ona. Což mi vlastně říká, že tady k tyhle kauze jsem se ještě chtěla vyjádřit, a mě mrzí, že jsem to zapomněla, protože jak bylo to video, to rozbalování balíčku s myškou, pipí, ten swap balíček, tak jí se tam sešlo strašně moc jakoby škaredých komentářů, takový jako, že ona to odflákla a já nevím co a takový, a že nečekal, někdo psal, že jako ode mě nebo od nás nečekal, že s někým takovým jako budu spolupracovat a takový. Abych to uvedla na prvou míru. Jednak mi to hrozně mrzí, že tam takový komentáře přistály a strašně mě mrzí to, že vlastně to bylo úplně takový jako nenucený, neplánovaný, protože ona mi napsala prostě, jestli bych jí mohla nějak hypnout, jestli prostě, že se snaží natáčet na YouTube a že to snaží trvá jedno s druhým a že by mi i zaplatila. Já říkám, hele, prostě to je nesmysl, vymyslíme něco společně. Tak nás napadl tady tenhle balíček, mě to bavilo, jí to bavilo, myslím si, že to bylo znát, jenom prostě třeba se vám na tom videu mohla zdát nějaká, já nevím, třeba nervózní nebo něco s druhým. Upřímně, podívejte se na naše videa na Livmore, úplně začátky, ty jsou nejvíc trapný, před kamerou se cítíme oba úplně hrozně, je to takový nachystaný, prostě to ostuda a to začátky, rozumíš, a každý prostě na YouTube se hledá, každý prostě začíná nějak, tak mě trošku mrzelo, že tam dostala tolik takové kritiky, hned tak jakože, protože ona vlastně jakoby malá, má tam já nevím, 600-700 odběratelů a hned takovou prostě vlnu kritiky, je to hrozná škoda, takže musíme se podporovat zájemně tady tyhle ty menší tvůrce, aby rostly, rozumíš, a ona si na tom YouTubeku potom prostě najde a třeba by to chtěl úplně něco jiného, co vás bude bavit víc, takže dejte jí určitě šanci. Mind my Michelle. No, to jsem jako tak vám chtěla říct taková jako vsuvka, že mě jako mrzelo prostě ty reakce. Tady mám na gezicht tady mám jakože masku, krémiček, vodu a na oči odličovač. Tady máme, abychom úplně jako nesmrděli. Tak tady mám můžu ukázat, počkej, já vám ukážu, co mám za voňavky. Tady tuhle tu jsem naordinovala Baluovi, tu mám strašně ráda, tu Acqua di Gio od Armani. Tu jako on používá od té doby, co je se mnou. Já mám úplně oblíbenou strašně vůni Escada, jestli to jde vidět. Escada, a ta je úplně taky mi strašně voní, ale jako je fakt, že poslední dobou je na mě taková jakoby těžká. A mě tady právě, že nechala kamarádka, ukážu, mě tady nechala kamarádka, když byla v Americe a pak odjížděla, tady tuhle stu, je to Guess, a ta mi strašně sedla a hrozně mi voní a už hele, už jsem ji skoro celou prostě jakoby vypoužívala. A pak mám ještě z Česka tady tuhle stu,
A to je, ježiš, já si ten název nemůžu vzpomenout. Eklet. Tady tenhle ten a to mám bez zbyteček a tady to je takový, protože to byla vlastně moje úplně taková první voňavka, úplně jakoby parfém. Já moc, hele, já budu třeba říkat parfém a třeba to ani parfém není, jo. Já prostě tady tomu nerozumím, prostě parfém pro mě je voňavka, voňavka, parfém, prostě to stejný. A toaletní vodu takhle jakoby rozeznám, ale real parfém, jako co je, prostě nevím, nebudu lhat, že jako se v tom vyznám, jo. A tohle je pro mě taková, prostě když si tím nastříkám, tak já úplně strašně cítím mámu, protože ona se s tím jednou jakoby vonila a já, ježiš, to je úžasná vůně, já bych ji strašně chtěla. A ona mi jakoby přenechala, takže já pak se vonila něčím jako jiným, myslím nějakým Diorem nebo něco takového a tady tu vůni vlastně mi přenechala, takže je to taková vzpomínková pro mě, když se navoním, tak mi to strašně jakoby evokuje to období, kdy ještě tady se mnou byla a tak, no. No, tady. Já dneska tak jako hodně kecám, že? Tak mi to když tak omluvte, ale tak jako máme to pipinění anarchie, rozumíš? No, tady je, jo, to je ten můj olivový olej, kokosovej. No, mezizubní kartáčky, potřeba, tady to nám vozí z Česka, to prostě jako, hej holky, na tohle téma udělám video na čištění zubů, kartáčky, pasty a bílení zubů v Americe, protože to jako to se posedete. No, takže tohle z toho, ty kartáčky mi vozí z Česka, teďka naposledy nám dovezla várku Mája, tady máme Tampax, samozřejmě ty vložky. Vložky, dámy, to je další téma a nebojím se ho rozvést, protože tohle jsou první vložky. Holy shit, počkej, no trošku mi to popadalo, ale žádný stres. Ej, děvčata, vložky v Americe jsou úplně unreal, já nevím prostě proč, ale tady je bez šance sehnat normální vložky, nedělám si prdel. Buď jsou úplně oni jsou úplně kilometr dlouhý, že ti to prostě čouhá na pupku a končí to prostě na zádech, jako fakt strašný. Nebo jsou úplně bez křídílek a dlouhý, nebo jsou strašně tlustý, nebo jsou strašně tenký, a nebo jsou zase naopak úplně malinký, že ti to fakt jako rozumíš, všecko možně všude. Proteče, tak. A tohle co jsou první, hej, paradoxně v dolárku, v Dollar Store, Dollar Tree, jsem obývá tyhle. A to jsou první, který mi tak nějak jakože sedí, takže jako haleluja, jo, ale fakt, pokud půjdete do Ameriky, tak si vozte vložky, protože vložky, to je tady jedno velký neštěstí. A to už jsem mi zkusila, hej, fakt několik, jo. No to bych jenom napsala knížku, jako jo, vložky v USA, udělám video, vložky v USA, no, rozumíš. No a udělám video, Američanky, nosí Američanky vložky nebo tampóny. Už to mám naplánovaný. Ne, prostě vložky fakt problém. No a tady tenhle ten kouteček je Balu a to má na holicí strek. A tady jsou ještě šroubky, co musíme tam něco domotat, no. Ale Balu tady žije taky, nebojte, on tady jako... On tady se mnou taky, a tady má vodňávku, tady má podpaží, no a tady má strojek, takže jako žádný stres, baluje tady s náma. No a teď se dostáváme do té velice komplikované, velice, velice komplikované části, když mě Nelinka pustí. A to je naše skladiště, neboli původní pipi koutek, původní jakoby pipi, ale tam leží dobrý. Ten pipi koutek jsem neobhájila, dámy, ano, prostě selhala jsem si toho vědoma, prostě příště musím jako víc zabrat, ale tady tohlensto, tady jsou moje krásné botičky, pytly, naházený, podívej, tady Arnoš na nás ukazuje prdel, takže všechny botičky mám prostě naházený, no. Tohle je ještě věc, kterou prostě musíme zorganizovat, že jsme nějak se s Bolem bavili, jak to udělat. Nelino, pojď sem, kde lítáš. Počkej, jenom zavřu dveře. Hele, aspoň, víš co, já to tak jako točím, aby bylo co nejméně střihu. Protože mě to stříhání úplně jako neúplně moc baví. A tak zkusím uprosit Balu, jestli by to nesestříhal, ale i tak zkusíme co nejméně střihu, víš co. Já teda potřebuji nejméně střihu. Takže tak jsme si říkali, že bychom koupili nějakou takovou, prostě jsou ty organizéry a tam bych si ty boty naskladala, měla to prostě na té posteli. A druhý problém tady, tam vzadu jsou moje
kabelečky, milovaný, počkej, ukážu. Ukážu. No, tady. Tady. To jsou moje kabelky. Naházený prostě. Tragédie, jako... Mě chtělo by to nějakou smuteční hudbu, no. Prostě kabelky mám zatím tady takhle, taky úplně provizorně. A taky na to chceme něco vymyslet. Každopádně klidně, kdyby vás jako něco napadlo, to tady zorganizovat, třeba ty, jak si ty botičky zorganizovat, nebo jak si zorganizovat kabelky, tak určitě mi to napište. Určitě mi to napište do komentáře. No, teď vám ukážu další. Tady je skřínka, ještě jedna. A tady má Balu, hurá, haleluja, nebojte, vidíte, on tady taky žije. Balu tady taky žije, tady jsou jeho trička, jenomže má je takový jako zmuchlaný, protože, rozumíš, Balovo tričko prostě kilometr na výšku, kilometr na šířku, takže on prostě je všude zmuchlanej, no, a jakoby skládat to a tak, to mě úplně moc jako nebere, no. A tady jsem se ještě uzmula, malý kouteček jenom na takový ty teplý věci a takový ty to úplně moc nenosím, tak to jsem si tak ještě uzmula. Ale jak si můžete všimnout, tak pořád je tady místa dost na oblečky, takže jako přikupovat si myslím, že se může jako stále, že v tom by nebyl problém. Problém jsou prostě ty boty, problém jsou kabelky, že to musíme prostě nějak jako líp zorganizovat, aby jsem měla k tomu lepší přístup, no. Tady ještě, když už jsme u toho, mám dva balíčky, počkej, já to ukážu. Tady mám dva balíčky pro holky. No, pipi, že to jsme úplně, no to jsme postrali. A ještě tady jeden z třídění hader. Jsem se domluvila s holčinama, co by chtěli. Tady mě už poslali peníze na poštovní a já jsem to furt neodeslala, takže se vám holky veřejně omlouvám. A fakt to už pošlu, protože to je takový, že to máš nachystaný, ale prostě někdy vystřelíš z karavanu, jedeš ven a prostě nemyslíš na to a já jako fakt se omlouvám, je to moje chyba, už to mělo být dávno poslané, se strašně moc omlouvám. No, tohle by tak asi nějak bylo všechno, tady ten bordel house, tady mě to nic nenapadá, co by vám jako tady asi ukázala. Tady mám ty vaníky, no, takže tady jako už tak nic není, no. Jo, ještě jsem zapomněla, no ano, to jsme ještě tady špatně pokročili. Malovátka dá mi hrozný problém. To úplně trpím, protože já se nemám tady s tím kam nadspat. Jako totálně naházený bordel house, jako peklo, totální peklo. Toto mám vlastně jako, že vždycky jenom, jako když se maluju, že tak si to vytáhnu a jdu, ale jako toto. Jako je strašný, z toho jsou fakt nasraná, ale... Mám pro to řešení, hned vám řeknu jaký. No a tady... No tady... Je brýle, ty jsem hledala, hele. Tady má být jakoby na vlasy, ty vlasy hřebínky a gumičky a kabelky. To tady jako mělo být, jo, to, že to je jeden velký bordel, to vidíme všichni. No a tady už co zbytek, no proč se mi nevešlo, no, odlakovače, laky. Kapesničky, mydýlka, tady mám ještě uchošťoury a tak, no. Ale tady ještě mám jeden problém, ten vám ukážu. Protože tady, jak jsou tablety do zahovněného království a tady je nějaký bordel, tady mají být dva šuplíky, jenomže před náma tady to měli nějací lidi, co měli děti a ty děti byly jako takový asi dost jako rozmazlený. A oni prostě ty šuplíky rozbili, oni potom asi skákali nebo něco, takže to jsou dva šuplíky, který mi chybí tady na tady ten bordel, tam mám plavky, potřebuju jeden šuplík na plavky a podprsenky a druhý šuplík si právě dám ty malovátka a tam, kde jsou ty malovátka, si dám ty cingrlátka tam z toho šuplíku, z ložnice a takže ten šuplík v ložnici bude volnej na takový ty věci, co tak potřebuji jakoby bokem a zbytek prostě se to tak jako rozprostřeno, tak snad už to bude lepší. Ale jakože bych z toho byla odvařená, to úplně jako říct nemůžu. No, každopádně závěrem bych chtěla říct jednu věc, že jakoby chápu takový to míň věcí, víc zážitků, tady s tím se úplně ztotožňuju, ale co se týká kabelek, botiček a hadříku, to já prostě neožilím. Spousta tam třeba u toho třídění holky říkali, jako to vyhod, když tam nechodíš a tak, ale rozumíte, my nejedeme jakoby na nějaký
výlet nebo na nějakou cestu. My prostě tohle je teď jakoby způsob života, který my jakoby nějak budeme provozovat. A rozumíš to, že prostě žiju v karavanu, neznamená, že prostě musím mít jenom věci k ohňu a věci na lítačku. Rozumíš, že prostě budeme chodit i do města, budeme chodit, právě se dostaneme konečně na spoustu jiných nových míst, kde třeba naopak využiju ty lodičky, kde naopak využiju šatičky a takový. Takže já se toho prostě nevzdám, rozumíš? Takže mi tam psali holky, jo, jedeš do karavanu, to vyhoď prostě a tak, ale já to vyhazovat prostě nebudu, protože tohle není jakoby výlet, to je náš způsob života, to je prostě stěhování se do karavanu a žití v karavanu. No, z druhé strany jsem se strašně bála toho, že budu jakoby hrozně nasraná, že tak jsem tak jako hodně namačkaná, nebo já asi tak úplně ne, já jsem tak jako tady toho zabrala docela dost, ale trochu se toho bála a musím jako říct, že mi to fakt vůbec jako nesere, hodně to nesere. Třeba to zveličuju, jo, třeba u té kosmetiky nebo tak, ale jakoby těch prvních tady 14 dní nebo 3 týdny v tom karavanu jsou tak úžasný a tak prostě nabíjející, že vás fakt úplně přestanou srát takové věci, co třeba se z toho nejvíc jako bála, tak to mě nesede jako absolutně, takže jsem jenom tím chtěla říct, že i když vypadám nešťastně, že stěžuju, že tam málo místa, co si kde si chaos, tak jsem hrozně šťastná, že to takhle je a že jsme konečně tady a že si to užívám, ale prostě cinglátek, šátečku, botiček a takový se nevzdám, prostě nikdy. A schrana těšilo nás. No, tohle je konec videa, děkuji, jestli jste to dokoukali až sem, určitě pište do komentáře, toto jsem vám v průběhu videa říkala, protože já už to samozřejmě nevím, co jsem říkala, co to bylo větrníky a video speciál. Další video bude kosmetika nebo nějaký obchod, prostě zajdeme si buď do nějakého jakože brand, jako bude nějaké kosmetiky, jakože special, třeba Sephora, nebo Lush, Lush, nebo jak se to říká. Nebo si zajdeme do supermarketu, do kosmetiky, kde vám porovnám třeba ty ceny z těch drogérek, to jsme si tam už domlouvali. Nebo zajdeme do nějakého třeba TJ Maxu, nebo něco takového. Takže další video bude pipinění jako echt a vy si pište, co budete chtít dál a natočíme to a rozprdíme to a rozumíš, anarchie, pipinění, vůbec se toho nebojte, co budete chtít, natočíme to tady pro vás, ten kanál. Jo? Takže hašte odběry, pokud se vám video líbilo, tak ten buton na ty lajky ať zhoří, normálně to tam sázejte, prostě pište, odebírejte, lajkujte, pipiňte prostě a hezky se o sebe starejte. Tak čau. Jo a pipinky a peňáci, všichni se mi spojte se.